Při pondělním večeru vás již tradičně vítám u pořadu Kraj zblízka. V první reportáži dnes navštívíme Prostějov, kde se v těchto dnech dokončila významná dopravní stavba, takzvaný severní obchvat. Olomoucký kraj ročně investuje nemalé finanční prostředky do budování cyklostezek. My se podíváme společně do Doloplas, kde jednu z nich dokončili, a také do Přerova, kde jejich stavba právě probíhá. Věřím, že první adventní neděle mnohé z nás svátečně naladila. V duchu přicházejících Vánoc se ponese také poslední reportáž, ve které zavítáme na výstavu s názvem Modrobílé Vánoce do Vlastivědného muzea v Olomouci. Léta čekání se stala skutečností. Kolem Prostějova byl uveden do provozu takzvaný severní obchvat. Má výrazně odlehčit automobilové dopravě. Historicky jde o jednu z největších dopravních staveb v regionu. Severní obchvat odvádí dopravu mimo centrum Prostějova ze dvou frekventovaných směrů. Z dálnice D46 Olomouc-Brno a také od Moravské Třebové a Boskovic, tedy od Kostelce na Hané. To je jedna z těch nejvýznamnějších akcí v posledním období. Ta stavba v celkových nákladech se rovná 416 milionů korun. To jsou finanční prostředky, které zahrnují od přípravu té akce projektové dokumentace přes výkupy pozemků až po samotnou realizaci. Na té akci se spolupodílelo jak město Prostějov, tak Olomoucký kraj. Nová komunikace byla kompletně uvedena do provozu 24. listopadu. Měří 3 kilometry. Její součástí je okružní křižovatka, přemostění Kostelecké ulice i cyklistická lávka. Samozřejmě je to obrovská úleva hlavně pro tu dopravu v centra města, protože ty vozy, které přijíždí směrem od Kostelce na Hané, od Žďár nad Sázavou, od Mostkovic či Boskovic, nám proudí do centra města, tak to plynule po severní magistrále přijedou až na D46. Olomoucký kraj na tuto akci přispěl částkou 70 milionů korun, město Prostějov částkou, která převyšuje 40 milionů korun, a ta největší finanční podpora, kterou jsme obdrželi z dotací, byla 254 milionů. Dá se říci obecně, že vozovku a věci spojené s vozovkou platí Olomoucký kraj. Ostatně příslušné věci, jako jsou odbočky, vjezdy, osvětlení a další parkovací plochy, platilo město Prostějov. My jsme nesmírně rádi a patří poděkování všem, kteří se na té stavbě spolupodíleli, za to, že ta stavba, původní termín dokončení byl až na jaře příštího roku a stavaři tu práci zvládli už v listopadu tohoto roku. Nový transit kolem Prostějova je veden přes rondel v Olomoucké ulici. Za plného provozu by zde mohlo docházet ke zdržování dopravy. Město proto už jednalo s hejtmanstvím o jeho stavební úpravě. Počítá se s tím, že příští rok dojde ke zkapacitnění, ten kruhový objezd bude mít tvar oválu a bude samozřejmě daleko kapacitnější, než teď, aby došlo k zrychlení průjezdu vozidel. Bezpečnější cesta do práce i do školy, alternativní způsob dopravy, rozvoj cykloturistiky. To jsou nesporné přednosti cyklostezek, které budují obce i města. 9 takových projektů v regionu letos podpořil i Olomoucký kraj. Patří mezi ně třeba obec Doloplazy na Prostějovsku, kde vybudovali novou cyklostezku. Slouží jako propojení se sousedními Dobromilicemi. Která má sloužit pro občany naší obce i občany Dobromilic, kteří sem dojíždí do zaměstnání. Tím se samozřejmě zvýšila bezpečnost, protože komunikace Doloplazy Dobromilice je celkem taková nebezpečná. Byli jsme rádi, že můžeme podpořit tu bezpečnost právě dojíždění do zaměstnání nebo i tak mezi obcema, protože opravdu, když jdeme s dětma, nebo to bezpečí chodí tam na procházku školka i z okolních vesnic, takže my jsme velice rádi, že tady ta akce se uskutečnila. Cyklostezka je dlouhá 560 metrů. Náklad tam byl necelé 4 miliony korun s tím, že jsme dostali dotaci od Olomouckého kraje 700 tisíc a 1 700 tisíc z IROPu. Zbytek byl z prostředků obce, museli jsme si na to vzít úvěr. A částečně se podílela i obec Dobromilice. Do náročného projektu se pustili v Přerově, kde dokončují cyklostezku ve středu města v ulici Palackého. Je to cyklostezka, která opravdu jde i centrem nebo kolem centra města. Předpokládám, že to bude velkokapacitní cyklostezka, která zabezpečí i bezpečnost těch nejen chodců, ale hlavně cyklistů a uživatelů té cyklostezky.
Druhá cyklostezka se připravuje v lokalitě Přerov Předmostí. Cyklisté tam zatím musí projíždět podjezdem po železniční trati. Nově budou jezdit samostatně vedle speciálním tubusem pod železničním náspem. Tam navážete na cyklostezku, která byla budována před mostím, nastoupíte najedete na tu cyklostezku nově budovanou přes cyklotubus, který je pod dráhou kolem obchodního domu Lidl, přes nově budovaný kruhový objezdnou kruhovou křižovatku na ulici Velká Dláška. V letošním roce podpořil Olomoucký kraj výstavbu 9 cyklostezek v celkové výši 11 milionů korun. Také v Troubelicích na Uničovsku, ve Štemberku, v Mladějovicích a dva úseky přímo v krajském městě Olomouci. Pouhé dvě barvy, 2000 let stará technika a osobnost jednoho umělce. Působivým výsledkem této kombinace je výstava nazvaná Modrobílé Vánoce. Ve Vlastivědném muzeu v Olomouci představuje, co všechno se dá vytvářet za pomoci modrotisku. Modrobílé betlémy, svatý Mikuláš, Barbora či Lucie. K tomu výjevy z průběhu roku nebo pohádková tématika. To je teď k vidění na výstavě Modrobílé Vánoce. Vše v provedení modrotiskem od výtvarnice Antonie Dostálové. Ale také domy, ptáci a vůbec příroda. Toto jsou všecko motivy, které poukazují na určitou pospolitost, která je právě tak důležitá v tom předvánočním čase, na rodinné vztahy, na rodinu, na přátelství. Samozřejmě, že na výstavě jsou zastoupeny také betlémy. Myslím si, že návštěvníci na takové předvedení betlému nejsou ještě v současnosti zvyklí, takže tímto budou určitě milé překvapení. Technika modrotisku pochází ze staré Číny. Na bílé plátno se nanáší krycí směs, která vytváří vzory nebo motivy. V indikové lázni se pak vše ostatní obarví na modro. Vznikají věci užitkové i okrasné. Z Číny se dostala přes Orient vlastně a přes Egypt až do Evropy a byla známá nejenom v českých zemích, ale také v okolních, jako v Německu, v Polsku, v Maďarsku nebo na Slovensku. Zastoupeny jsou i trojrozměrné předměty, figurky a postavičky, včetně karafiátových broučků. Pro nejmenší je k dispozici také dětský koutek. Já myslím, že kouzlo modrotisku je právě v té kombinaci, v té barevnosti modré a bílé. To je kombinace, která je nadčasová, evokuje právě zimu, takže myslím si, že se dobře hodí právě na to období Vánoc. A navíc, jak už jsem zmínila, ta kombinace je velmi stará, protože modrotisk pochází vlastně z toho období 2000 let před naším letopočtem. Výstava Modrobílé Vánoce je v Olomouci ve Vlastivědném muzeu otevřena až do 16. ledna.